Jump crew kita Illy G. Oke, okay, dan Blaze sudah saya tolong. Sama Blaze. Ada chest skin. Ya, tak isos nih sama. Dobrý, já mám snipu. Ty piče, já to mrdám. Jsem ve dva škol. Jo, to chtěl jsem. Jo, půjdu si pohledu. Come on. Utíkám do rece. Do. Máme jenom snipu, ale. Nice. Potřeba nějakou zbraně. Tak co mi dělal, omělal tak tři hlavy, ne? Tady zení. Pojď vezme auto, pojďme na bota. Tam jsou miníčka, vla. Čili držte hubu, já jsem vstával v skluku, já teď hraju třetí hru. Kdo jsme? A já vidím je. Headshot snipe! Ty pičo! Easy. To co dostal? No tak to ti mrdá. U mě. Ty kundali, to já nemám. Reklamy, bye. Ber. Ježiš, ty pičo, slabý kokoti. Kam jsi mu dal snipe? No právě, že ho taky hledám, vole. A kde se zůstali, kam to je pochy. U mě. Do. Dole. To pět? Oscar. Jsi stream sniper? Ale. Další. 30, a to jsou dva, mají se pro konice oba dva, pozdraj. Neboje. Ne, tak jsem myslel. Ale nic dělat. My nic nemáme, prostě. Pojď to trampolín, ale jdeme tam south east, pojď. Já ho vidím. Nevidím, to přiče. Au. Ty piče, byla close. Zmíčka máš? A nic nemám. Pojď na hotel. Nemůžu, kamo, oni mě pušují, vole. Tady nahej. On je noklej, u mě noklej. Tam. 18. Čekaj, já jsem jdu. Jo, mám jít do řeči. Pozor, tam. Reklej, bajt! Ne, já mu dám hrače smajt. 105. Dead. Fri, ježiš do piči, kurva. On tě asi viděl, já mu dal. Jenom. Oni mají nějaký hopsací mrtky. Ježiš, ano, tak. Já pět rychlejší, no. No! Ty pičo, to co jsem mu dal? Oh my god. Dobrý. Pačko, já jsem bral novskou pečadla. Fuck. Jo. On se jmenuje God Snipe Mario, ještě ten kokot. Ty pičo, no tak to ne. Hej mu kundě. Mrko! A hit je gaža. Nice. Vydal? Čo? Jo, to jsem bral? Jo. Do piče mi to zbořil. Tam jsou dvě duále. Nepotuje, to je nějaká. Další bacha. Tak to jsme to jako snipey, vole. No, zatím shooter tady. Já jdu in, vole. Mám stěnu, krep. 50. 100. Kamu v píču, kolik mají HP všichni, ty kokot. Ten dostal za 100. Au, nice, já dostanu místo tebe. To bude se 50. Já nemůžu. Jebí kurvo. Der. Au, píčem byl jsem tam tuhle jako spodu. Já si stěhneš kurva. Jenom já ho zabil. Aha, ty jsi ho zajebal? Jo. No, vám pam, já pednu, já. Večer tady. Jo, viděl jsem. 18. Je to nutaj. Nebak slide.
pičeho, přestan utíkat, ty kurvo spíštěná. Dobrý, pedujem dál, tam jsou další. Ne, ne, teď ty skvěle. Co měl zlatýho? U mě. Akačka jdu, co? Ty pičo, bacha, ti jsou. Mě. Ti jsou, vole, na fetu. Toto ty jsou. To co dělají, můžu boxu, dobrý, já boxu. Nevím, kam co dělají. Já boxu, já mrdám. A já ani nevidím v tý tmě. A tak na chvíli, já jsem boxnul. Tak nešli dalu. Máš boxnul je, pojď. Já jsem full box od něj, vole, ještě. Tady je. Má. Má na tyka hudba, chal se na to, tady teď má nic boxu. 80, krekli, vaj, na hit, je tady jsem pizda zaspíčená. Stop, To je CZ, to je chat! Ne, to dělej. Já jdu finish now. On padnul. To jsou Češi, zajebe, dělej. Já tam padl. Dobrá, jako asi. Ne, vidím, on tam je. Tady není pedu. Tam je, tady. Máš pedy, já mám 7 pedů, vola. Tady je, jo, tady aha. Je. A kam pednul? Nikam dolů. Ne, no, přistál, u mě přistál. Aha, tak protože tam má další kokosův skin, vole. Letím, čiluj. Kde? U mě se jíle. To byly Češi, Kolik má vzbáček, jako dneska? Dneska každou Češi jak svině. Ty luči jak mrtko. Jdem. Tady. Dole jo. A já mám to snáhle, no. Ukaž na stavení monitoru, jak jako. Potí sám. Vidím. Krekla, ta survička. A jen kde, když má každý skin. Ty piče, to je cringe, tady je strom. Utíká, to se je teda. Minus 100, někdo u mě, vole. A co tak? Aha, sorry, mě šlo. Vypadni, jdu. Jdu, jsem tu. Nešlo pušovat solo, vole, sorry. U mě. Pičo, kde je, jako? Kurvo! Zajmu to kurva. Ospas. Jak tam hrajou? Nevím, do piče, u mě možná? Je dole úplně. U mě, jo, vidím ho, mám ho. Jsem v boxu, 30, píčno za strany, spas, nice. Kam to, co je za fighty? Ne, ale každý takhle. Jsem přiběhl solo a jsem ho prostě odjebal, vole. Dobrý, pojď nahoru, já mám... Kolik máš pedů? Žádnej. A já mám 7, pojď. Stej. Pojď po. Hej, tady vypni se. Já mám 40 metra. Co nemáš? Kde jsi? Co nemáš? Mám 70. No, pojď. Na tohle, pojď na tohle. Ne! Zoom mi dal! Mělu se. Kolik jsem mu dal? Ty kruhy zase náhra. Má krev, jo? Pojď puš na to pode mnou. Já dám si vygadat. Ježiš, tady ta hitla. Jde nahoru. Jdu. Já pedu nahoru. Možná blokná.
to bude backama. Pojď dolů. Pojď tady tohle pošnout. A to Crack lají u mě? Piča, tak jo. A to vejď. Ale potřebuji pomoct, vole, boss fightím. Okej. Čech, Lukáši, dostaj. Já mám matra. Crackley znova, kámo, dobrý, pedu k tebe. Je Crackley, volák. Kolik je tady Čechů, kámo, v té hře? Zase prostě. Milion Čechů, a mám jídlo, kurva. Máš něco na white? A oni mám medkit, bandáž. Mám nic. Já jsem potřeboval kopnout bandáže, já jsem volal smrt. Je tam týpek. Ono speduje, ale má ten vyjebanej skin růžovej. Kamoš, tak každý hraje, kurva. Čekaj, já dám ještě jednu bandáže, jdu. Du. On jde mi pod střížkou. Speduje. Se dva, 50. Cracklej. 50, crack, dobílej. Hej, pojď za mnou, tady se fajtí, Vašku, vedle mě, čum. Pojď na. Kde je močka, vole? Tady nahoře, tam baráku, tam 100%. Jo, je tam. Jsme jelenu ve boxu, vole. Jsem vzal Shidon. No to na A. Uteču. No to ne, to jsem viděl. On je nác. No tak hraje píčku, no. Pojď mě. To jsem právě. To bylo. Já jsem dal za 130, vole. Jste já dostal díle, že? Jo, já to bych mohl. Jste dostal jako píček do highlightu. Dostal, za taky dostanu, vole. On ti dá to stejný, no. Dělal to ze stejný. Máš. A on mi dostal klip, oba dva. To máš tiknout na zónu, vole. Co dělá do píče? Já kounu. To byl not hit. Ne. Máš ani matra, máš 500. Já cíknu. Nice! Ty pičo. Chci to no, nápek, easy. To ne. A to byl už takový týpek, který kámo je decent, dal mi takový dobrý klip, protože kámo kempí. Nevím.